Výjimečný čas, výjimečná setkání. Začíná téměř pohádkový večer. Hudba, která vás pohladí po duši. Zazáří ty střípky snů, co v duši tajně spí. A v mozaikách všech úsměvů svět ožívá o Vánocích. Sváteční dny jsou o to krásnější, když je můžeme prožít v blízkosti těch, které máme rádi a kteří mají rádi nás. Je urozenost stěného hrodu, pod nímž může i mlecnost se skrýt. Nač je urozenost zlatého meče, pod ním stín je a nedá se žít. Přiznejme si, kdo z nás dospělých by s klidem řekl, že už nemá rád pohádky. Rozvíjej se, poupátko, nejkrásnější z květů. Od rána až do noci budeš vonět světu. Chraň své tři oříšky, třeba tě zázrak potká. Iveta Bartošová a její hosté. Vaše vánoční hvězda zazáří na Štědrý večer. Na TV Barrandov.